Strávil 3 měsíce v psychiatrické léčebně Červený dvůr, kam ho nasměroval Tomáš Ujfaluši a kam ho na začátku roku odvezl Milan Baroš. Jejich někdejší reprezentační parťák Martin Fenin dobře ví, že vyhráno ještě nemá a že se závislostí bude možná bojovat celý život, ale snaží se své démony porazit. A možná i povzbudit ostatní, kteří se jen bojí říci o pomoc, jako kdysi on sám. Jsem rád, že můžu v redakci a ve studiu Ligy na ruby přivítat Martina Fenina. Martine, díky, že jsi udělal čas. Díky za pozvání. Vítej. A vítej v nový etapě svýho života, jestli jsem to pochopil správně. Je to tak? Je to tak. Vrátil jsi se z Červeného dvora, z léčebny, kde jsi byl 3 měsíce? 3 měsíce to bylo, no, plus minus 5-3 dny. Zkus mi prosím tě říct, jak se teď cítíš. No, je to sranda, tak jsem tam jakoby sledoval, tak někdo je vyleze nabité, je euforický. Já bych řekl, že jsem... Já to beru jako, takhle, já v životě nevěřím na náhody, já si myslím, že takhle to nějak mělo být, že se jako uzavřel nějak kruh. Hmm. Strašně klidnej, no. Jseš klidnej, to je hezký. Kdy ten kruh začal? Kdy ten kruh začal, já si myslím, že jednoznačně to bylo tím, jak jsem nepadl z okna. To byl ten zlomový moment podle tebe? Ne s tím, že já jsem už vlastně od malička, když se budem bavit o nějakým tom pití, nepití, tak no, jako... No. Tím to asi nezačalo, nebo to, ale tam se to zlomilo. Tam se to zlomilo tím, že teď už to vím, po tom, co několik let už pracuji s adiktologem, s psychiatrem, s psychologem, můj problém je křivda, nebo jeden z těch hlavních problémů, a tam mi bylo jakoby hodně ukřivděno, jak jsem vypadl z toho okna, takže tam se to se mnou táhlo a jsem vlastně s tím bojoval pořád až do teďka. A teď mi přijde, že jsem si tam jakoby uzavřel kruh a začínám zase od nuly, což bylo asi to, co jsem chtěl celou dobu a nešlo to. V čem spočívala ta křivda po tom páru z okna? Bylo to v tom třeba, jak to vnímali lidi, nebo jak to prezentoval klub? Ve mně tam zpátky. Tam se stal problém ten, že já jsem byl jak před tím pádem v okna, tak po něm úplně stejný. A předtím, když jsem vypadl z okna, tak když to řeknu, tak jak to cítím, tak prostě do té doby to bylo strašně cool a všichni říkali, ale ten umí, ten jede prostě bomby na hřišti, ale umí si jede bomby na baru a je to prostě strašně fajn, že to má takhle, je to vybalancovaný, že prostě s tím dokáže takhle, jak se říká, každý auto jezdí na něco jiného, tak prostě všichni říkali, prostě ty, na to, ty makáš na 100% na všech tréninkách a umíš se jí bavit. Aha. A hned potom v okně už najednou se začalo, no jo, ten problém je už tenkrát a začalo se vlastně strašně mi to omlacovat o hubu. Takže do doby toho pádu vlastně ten tvůj životní styl byl pro lidi akceptovatelný, jestli tomu rozumím dobře. Dobře, řekněme, samozřejmě byl jsem dost jakoby na pranýři byty jako bulvárně, ale co si mi povídat v té době, co jsem zažil já u toho nároďáku, tak to bylo dost science fiction, takže si to většinou vymýšleli, ty největší průsery, co byly, tak většinou ani průser nebyl. Ty průsery, které jsem dělal, vidět nebyly, ale takže jakoby bulvárně jsem jako na pranýři byl, ale jako takhle jsem s tím nikdy neměl problém, nikdo mi to nemlátil hubu, ani v klubu, ani v žádném klubu, který jsem působil, nikdo neřekl, že mám s něčím problémy, že piju nějak hodně. Aha, jako do té doby to teda bylo v pohodě, on dává góly, co dělá ve svém volném čase, to neřešíme, a po tom pádu z okna najednou si cítil tlak, hele, on je divnej, nebo tak to bylo? Přesně tak, i jsem začal vnímat ty pohledy těch lidí, což bylo dost nepříjemný, protože člověk, když je známý, nebo se snad takovýhle vrchol, jako jsem byl já, tak už to pozná kdekoliv, se člověk, když vás někdo pozná, je to příjemný strašně, ale já prostě poznám, když na mě někdo kouká, pozná, že jsem Fenin. A teď ty pohledy samozřejmě, když jsem si šel dát něco k pití, tak jsem se to možná i trošku jako dost sugeroval, že mi to dost vadilo, protože najednou na mě koukali lidi jinak. No. Koukali na tebe tak... Jakože jsi třeba říkal, hele, oni si říkají, že mám nějaký problém, a přitom ty jsi třeba nevnímal, že máš problém? Spíš o to víc, já jsem pak jakoby proti tomu bojoval a víc o to víc jsem tak lepil, když na mě to působilo jakoby kontraproduktivně, a když jsem viděl, že mi tam někdo říká, to já takhle, kritiku typu vyskoč zase z okna, což je prakticky v každém baru tak po 2 hodinách. Přijde někdo, řekne, zase vyskoč z okna, já tomu se já směju, to je sranda. Nepřijde moc sranda. No dobře, kdyby to bylo tak, jak to bylo prezentované, já jsem z něj nevyskočil, že já jsem prostě vypadl, ale
Tady tu kritiku já vnímám, ale mě vadilo takový, to je, podívej se, ty jsi v alkoholiku, to musí vypadat z okna. Tak o to víc jsem si jakoby začal pít před nima víc, no říkám, tak jo. Tak jsem proti tomu bojoval, protože jsem viděl, že vlastně nepiju víc nebo méně, než jsem pil před tím pádem. Ale i před tím pádem si pil teda. Ano, to byla právě ta sranda, co vlastně, nebo sranda, samozřejmě, já jsem prezentoval jako obrovská hvězdička, superstar v té době, po těch 20 všechno mi vycházelo, to bylo až neuvěřitelný. To teda. A byla to doba nároďáku, který vlastně v té době byl strašně kritizovaný a všichni byli kritizovaní a ta bulvár, nároďák, obrovská jakoby válka. Tak já jsem byl takový ten, co bydlí u rodičů, doktorka, mamka, že jsem prostě ten kluk, z kterého by si měli ty starší vzít příklad, přitom, jak to říká pan Hrdlička, že od 16 let už mě tahal snad každý popelnice v Teplicích, takže nebyl průšvih, jsem byl já. Takže jakoby, to bylo pak blbý, no, jakoby, když si ty lidi mysleli, že mě změnilo vlastně až ta sláva, což vlastně pravda nebyla. Ty jsi byl takovej... Vodjakživa. A co ti myslel pan Hrdlička, když říkal, že tahal z každý popelnice? No to, že to tak, no tak bylo, no. Tak pan Hrdlička, obrovská persona, jakoby strašný zvíře v Teplicích, takže tam, když jsem se někde hnul, tak to hned věděl, takže vždycky, když jsme se něčem bavili, tak říkal, ať ho neseru, že má, že otevře šuplík, že má mě tolik věcí, takže... On věděl, že jsem divočák. No. A ty jsi teda přišel do nároďáku v té době, já si to velmi dobře pamatuju, ty roky, kdy vlastně taková ta láska fanoušků k tomu nároďáku tak trochu vyprchávala. Byla spíš nenávist, bych řekl. To jsem nechtěl úplně také říct, ale máš úplně pravdu. A ty jsi tam přišel a měl si pocit, že máš být ten hodnej tam teda? Tak v té době to byla euforie. Já jsem jako byl, já jsem nevěděl, kde jsem. Já jsem vlastně během toho ani ne půl roku, 3-4 měsíců, že jsme se stali do finále těch 20, jsem najednou byl vedle Baroši, který jsem si kupoval vlastně vedle Milana, jsem si kupoval vlastně 2 roky zpátky, v 15 jsem si kupoval modrý kopačky, jako měl na Euro 2004 a byl to můj idol a najednou jsem tam byl s nima v kabině, takže já jsem tam spíš jako vůbec, já jsem takový účastník zájezdu, ale jak jsem byl takovej, asi to ze mě vycítil, taky grázl, tak mě prostě vzal jaký mezi sebe, takže jsem s těma klukama, což byl pro mě úplně jakoby sen, se s nima chodil na kafe, že jo, s Barym, s Ufim, s Radkem Kováčem. A jak jsem tam s nima byl, tak jsem navnímal, že prostě ta nenávist je tam obrovská. I zájemná, novináři, reprezentace. Byl to tlak pro tebe, jako chtěl jsi si třeba vyrovnat jako těm bolšům? Já jsem si vůbec nevěděl, co tam dělám, když si člověk přečte tu nominačku, že jo, to byla sranda. Tam byly co tam všechno bylo, Liverpool, Chelsea, no. AC Milan. No a pak tam byli 2 účastníci zájezdu, já a Marek Matějovský, byl Boleslav a Teplice a mezi těma všema světěma kluba. Takže my jsme si toho, já jsem byl spolu na pokoji s Márou Matějovským, tak jsme si z toho dělali srandu, že vlastně tam jsme, jako jsme, když se hrou nějaký nácvik, tak já hrál třeba levýho beka, že jo, tak jsem z toho dělal srandu, že jsem tam jako účastník zájezdu. Takže já jsem byl jako šťastný, že tam vůbec nějak můžu být, takže tam tlak nebyl vůbec žádný. Z té doby ale vlastně trvá spousta přátelství. Ty jsi mi řekl, že k tomu pobytu v Červeném dvoře tě přemluvili právě Tomáš Ujfoluši a Milan Baroš. Je to tak? Můžeš to rozvíst? Ano, je to tak, no. Teď vlastně před Vánocema já jsem měl se ženou, měli problémy a já mám malou dcerku, kterou strašně miluje, pro mě všechno a vlastně tím, jak jsem nechtěl, aby z toho něco, aby to pocítila, jak se třeba hledáme, nebo to, jak se vlastně žili někomu odděleně ty 3 měsíce a já jsem se uzavřel do sebe, protože právě tady z těch dob reprezentace, jak jsem to vlastně od kluku jeho koukal, protože já nejsem typ člověka, který prostě chodí rád mezi lidi, protože tam všichni poznávají, jsem se jako uzavřel do sebe a popíjel jsem doma a z ničeho nic, mi ťuká na dveře u mě v bytě někdo, tak já se jdu podívat skrz kukátko a tam byla Markéta Heinlová a s Tomášem Falušem, tak jsem se otočil a říkám, tyjo, tak já už mám asi nějaký schýzy, nebo co by tady dělali. No, že Tomáš Ufaluš vlastně si se nějaký čel od mého bytu a přišel ke mně domů. A to bylo kdy? To bylo v prosinci, to bylo 2.5 prosince. No. Tak já jsem řekl, jestli může Markéta chvilku počkat venku, protože ona to samozřejmě, ona to spunktovala přes moji rodinu. Se nějak spojila, že vlastně Tomáš nepřijel, jak jsem řekl, jestli může počkat chvilku venku, že jí sice, že jí mám strašně rád, ale že prostě jsou věci, kdy prostě to o tom nechci mluvit úplně,
před, řekněme, před ženskou, ale prostě před někým, protože to je dost osobní. Tak jsem za Tomášem vnitř. Říkám, já jsem nechtěl být tady, protože tam já jsem v tom mým bytě, tak jako když jsem tam žil sám, tak jsem na to moc netomil, jsem tam prostě flašky prázdný. Tomáš si sed a řekl mi vlastně, že to, že mě mají kluci z národňáku i bary, prostě kluci strach, že mě mají rádi. A že teď samozřejmě vypadám, že jsem v pohodě, což jako já jsem říkal, já si taky rád vypiju, ale teď máš tu malou a prostě takhle to dál nejde, mi ti prostě nechce mít třeba za rok na pohřeb. Mm-hmm. Takže mi to jakoby i dojalo. A vlastně řekl, hele, když mi na to dáš ruku, ale musíš mi slíbit, že když ti seženeme prostě nějakou pomoc, tak to prostě někam prostě půjdeš a dáš mi ruku na to, tam budeš minimálně ty 3 měsíce, abys to nebo nežeš někam na týden a vystřel se na to. Jasně. Tak jsem mu řekl, jo, že jsem rád za to, že jsem na to jakoby čekal vlastně na nějaký to vysvobození, že... Dá se říct, že jsi na to čekal? Čekal, no. Čekal, já jsem asi takhle, čekal jsem, ale musel by to asi přijít v té době od ženy, že my jsme jako měli dost jako, se člověk dělá na schvály, protože já jsem chtěl vidět malou, to samozřejmě chápu, že ta nechtěla, takže jsme, čekal jsem, no, ale musel by to přijít od ženy, což by asi nepřišlo a zaplať pambu, že mi to vlastně takhle po, že mě zachránil kluci, no, protože ono by to pokračovalo stejně dál. Já... Hele, možná blbá otázka, nemusíš mi odpovídat, kdyby tam třeba UEFA nepřišel s tou Markétou ten den a pokračovalo by to dál, jak vypadal takový ten tvůj jako blbej chlastací den, když to tak řeknu? No takový blbej, prostě jsem byl jako 24-7, no. 24-7. Protože jsem si zdřímnul. Snažil jsem se vlastně komunikovat, jako byli tam, to nebylo pořád, ale já jsem vždycky, když jsem se měl potkat vlastně s malou, tak jsem třeba, tak jsem nepil, což jako výhoda toho je, že já když jsem chtěl, tak jsem to prostě zastavil. A šlo to takhle, ty jsi mi totiž říkal, že nějak před těma Vánocema, Já jsem vlastně žena mi chtěla dávat malou, což jakoby, říkám, já to chápu, ale byli jsme mluvení, že prostě na Vánoce pár babice ke mně do Teplic. No, takže já jsem věděl, že před malou prostě pít nechci, proto jsem se ani nesnažil jakoby nějak víc, protože já tu malou tak miluju, že prostě já když s ní jsem, tak prostě já dokážu říct tak a nepil. Že jsem se prostě 26. vlastně mamka přijala do Prahy, vlastně táta, vzal si malou, vyzvedli mě a jsem přestal pít a nepil jsem vlastně až do druhého, ani kapku a byl jsem s malou v Teplicích u babičky vlastně jednou, takže tam jsem si sám sobě jakoby tady v tom vždycky vlastně uvědomí, že vlastně kvůli tý malý prostě jsem schopný udělat všechno, takže já jsem vlastně, největší motivace. A určitě. Takže jsem vlastně nepil, s tím, že vlastně mezi tím už jsem věděl, že mi to Tomáš ufal už vlastně přes tu Markétu a přes mýho adiktologa, kterým už chodím dlouhodobě, se taky dostaneme, Dušana Randáka zařídil jako i hned vlastně pobyt v tom Červeném dvoře, kdy tam je strašně dlouhá čekačka, takže se tady za to děkuju i panu primářovi tam, a že mi to vlastně takhle narychlo jako VIP zařídili. A domluva byla taková, že mě tam odveze vlastně Bary, Milan Baroš, takže Milan Baroš čekal 3. ráno u mě doma, jeli jsme do Červeňáku. Takže Tomáš Ujfal už ti to vlastně pomohl zařídit a Bary tě tam odvez, jaká byla ta cesta? Tak to asi zůstane mezi náma, tak jako já jsem si tím, že vlastně i jsem tady to postoupil, tady to říkám, tak já budu říkat vlastně všechno na rovinu. Jo. A vlastně to chci tady tím pomáhat, jako by ostatní lidé by měli tu koráž, tak já samozřejmě jsem viděl po tom týdnu, co jsem byl vlastně u rodičů, jak jsem nepil před malou, říkám, malou odevzdáme, já půl na 3 měsíce se někam zavřít, tak si to ještě užiju. Tak jsem se samozřejmě ještě jakoby napral. Bary mě ráno vyzvedával, ještě to nepoznal, protože jsem ještě vypil flašku doma, tak ono to vtipný, jako není, ale... Tak jsem se ještě to, takže jsme jeli, já se s tom on to nepoznal, promiň, jakože na tebe už ten chlastek jako nepůsobil? Ne, že... tak já vydržím strašně moc a jako dojíždě, protože jsem to vypil flašku ještě před nástupem vypil, takže na mě to dojíždělo až cestou tam, takže Bary měl svatozář, ale zase na druhou stranu si myslím, že takhle nebyl nervózný, když hrál finále Ligy mistrů, protože se blížila cesta v Červeňáku a ve stavně, že jo. Takže ne, za tomu strašně děkuju, takže mě vlastně vyzved, odvez tam, i mě tam ubytoval a odjel. Jaký byl ten první den tam? Jak se Martin srovnal s režimem v léčebně? Jak vzpomíná na svou kariéru a na Bundesligu? A co by udělal jinak, kdyby dostal druhou šanci?
Zbytek rozhovoru najdete v bonusové části na webu liganaruby.cz a v premium sekci webu eSport.cz. Děkujeme.